Po návštěvě Karibiku a Londýna jsme se dostali až k půlnočnímu překvapení. Každý rok pro vás chystáme novou show. A každý rok má své téma. Je vám někdo, kdo by dokázal vyjmenovat všechna přetančení? Já ne. Ruce dolů. Nedám to ani já jakožto nejstarší člen. Jsem rád, když dám dohromady tu letošní. Takže, přeneseme se do Spojených států amerických, konkrétně do Los Angeles a do čtvrti Hollywood, který je považován za centrum veškerého filmu. Ano, téma letošního půlnoční překvapení je filmová hudba. Schválně, jestli je všechny poznáte. Dámy a pánové, SMT Skuteč a filmové půlnoční překvapení. They really are a swing of the Addams Family.